tam má proti sobě Jakoba Dala, rozestřelá, je to gól! Niklas Jensen, tenhle hru. Najednou kapitán, který to netrefil, ten kotouš vylet, tady bylo vidět výborná práce. Ale Raymond zatím hledá komu přihrát. Kombinace, která je secvičená a fantastický. Čili ještě v podstatě tom přesunu, pojďme se přesouval. Jo, jo, to stačilo ještě zakrýt zřejmě Švédy vedl. Johan Garpenle. Pozor, teď je Everberg a Olivera Larsena, který byl dopsán na soupisku až později. Teď jsem už nepochopil, nevím, na koho měla směřovat, a tak Peterson může pokračovat, zkusí vystřelit a prostřelil! Pojďme, výborná práce Lindberga, zase stojí přesně před Glomanem, v pravou chvilku začí uskočit a Sorensen byl zblokovaný a tak musí zase dát nové zpátky do obrany, protože tady je Lukas Raymond! Krásný překlad přes tím Másmon, krásná nadávka, tady mi přišlo, že Raymondovi trošku ten kotouš říct jel, on potom už chtěl. Teď nestihl věc, stihl věc toho pásma, taky tady Mikkel Betker. Snaží tu prohazovačku a pak možná, jestli to nebyla trčka. Ano, bylo to břevno, bylo to Lindholm. Repudas a ještě tam našel v ideální střelecké pozici. Diví, jak to, že to není gol. No, Peterson mohl střílet. Tak touče v útočném pásmu. Nordgren a teď Lukas Raymond pálí, 3-1. To byla to prudká, tvrdá střela. No, potřebuje otáčet skóre. Teď je tady Per Lindholm, našel před bránou svého spoluhráče Kána. No, vidět to odbruslení, pojeme krásné odbruslení, počká si, táhne si to a když v tom přesunu, kdy... Zápas Švédsko-Dánsko končí vítěz.